Dneska si zahrajeme nejstrašidelnější Bed Wars v Robloxu. Vyhrajeme společně s Rošťákem, to uvidíte v dnešním videu. Tohle lobby je fakt strašidelný, potvůrka. Já vím, Rošťáku, podívej se na ten strašidelný dům, tam určitě straší duchové. Potvůrko? Tady zas trsá nějaký obří koslivec. Je fakt to obří. Dobře, tohle by mělo být nějaký Bed Wars lobby. Tak co, Rošťáku, jdeme na to? Potvůrko, kochet jsem našel. Tu bude kosel nějakýho strašidelného čaroděje, nebo smrtky. To je super, Rošťáku, já ji mám taky, tak jdeme na to. Tyjo, vypadá to úplně přesně jako Minecraftové Bed Wars. To máš pravdu, potvůrko, dokonce všechno je hranatý. Napřed si nazbíráme nějaké železné ingoty a koupíme lepší krumpáč, ať můžeme kopat rychleji. Dávej pozor, potvůrko, musíme být opatrní a jedině tak můžeme vyhrát toto strašidelné Bed Wars v Robloxu. Jdu se podívat do tohohle item shopu. Koukám, že tu mají krumpáč jenom za 20, tak to je docela levný. Koupil jsem si i několik bloků a meč. Zkusíme se dostavět doprostřed a sehnat nějaký lepší věci. Rošťáku, jdeš za mnou? Já radši mezi tím ještě zastavím naší postel, jinak bychom mohli dopadnout velmi špatně. Dobře, to je vlastně dobrý nápad. Rošťáku, jsem úplně uprostřed. Myslím, že jsem tady úplně sám, nikoho tu nevidím. Ale tady asi někdo stavěl. Začínám se docela bát. Já už běžím za tebou, potvůrko. Dělej! Dobrý, je dole. Musíme jim mít zničit jejich postel, jinak dopadneme špatně my. Ale ne, tady jste nějaký monstrózní. Musíme ho zničit. Zabili mě. Dokázal jsem to, je po něm. Musím se nějak prokopat k jejich posteli, je to hrozně těžký. Ne! Nevadí, zkusíme to znova. Nakoupím si tady lepší meč a půjdeme na to. Tentokrát nám to rozhodně vyjde. Já tady sbírám zatím samý irony, abych měl lepší věci. Tak jo, znovu se potkáváme. Ježíš, ale už staví nějak dobře, já letím! On spadl taky, potvůrko, neboj. Super. Já to běžím velmi rychle, abych se ho zbavil dřív. Dává mi to zabrat. Potvůrko, dostal jsem na zadek. Rošťáku, tohle je vážně šílený. Je vidět, že si to zakopali moc dobře. V té posteli se vůbec nedokážu dostat. Už si mě zase všimnul. Ne! Potvůrko, já myslím, že tohle co začíná být pekelná válka. Musíme se ho zbavit co nejdřív. On staví jako kdyby hrál Minecraft. On je fakt rychlý. Bacha, potvůrko, vrací se, jde k nám domů. On nám zničil na postel. Ne! Je vidět, že je to nějaký prohráč. Potvůrko, já jsem mrtvý. Ne, já taky. Potvůrko, my jsme to nezvládli. Tohle se nám moc nepovedlo. Nevadí, zkusíme to znovu. Potvůrko, vidíš to? Tady jsou samý kostry. Tady muselo dřív žít něco velmi obrovského. Já to Začal vidím, se trošku bát. Dobře, takže to samé. Nazbíráme si nějaké železo a hnedka koupíme lepší krumpáč společně s bloky. To zní jako velmi dobrý nápad. Rošťáku, není času na zbyt. Už se stavím do prostředka. A moc mi to nejde, ale... Jo, jsem tam. Někdo tu ještě není. Potvůrko. Jsem hned za tebou. Raději se ještě vrátím a koupím si lepší věci. Určitě se nám to bude hodit. Potvůrko, nechci být zlý, ale stejně si musím vzít aspoň kousek téhle kostry. Vypadá velmi zajímavě. Jo, Rošťáku, to máš pravdu. Je to takový antický. Škoda, že to nejde, tak tahle hra se mi úplně moc nelíbí kvůli tomuhle. Nemůžu ničit ty kostry. Rošťáku, dívej, můžeš si tady koupit i luk a šípy. Umíš střílet? To ještě nevím, ale musím to vyzkoušet, když jsi mi to teď řekl. No nic, já si myslím, že základní věci mám. Můžeme jít. Já bych chtěl ještě víc zastavit naší postavy, jak bychom vypadali ještě hůř než předtím. Trefil jsem ho? Jo, trefa! Dobře ty, potvůrko! Ale ne. Vidím, že útočí na ostatní hráče. Trefa! Rošťáku, z tohohle mám velmi špatný pocit.
tady naši sousedé právě zemřeli. To si snad děláš ze mě srandu. My jsme možná další na řadě. Musíme se jít ubránit, jinak to dopadne hodně špatně s náma. Dobře, Rošťáku, žádná sranda. Začni stavět. Musíme obestavit naší postel, aby ji nikdo nezničil. Máš pravdu, už jsem na tom. Postavím tady takovouhle obrovskou zeď, snad to bude stačit. Jo, přesně neprojdou. Ježiši, ne! Staví! To je nějaký pro player asi. Vidíš, že to šíleně umí, ale na naší postavě nikdo nemá. Pojď! Jo, je skoro dole! Jo. Letí. Nemůže. Ježi, to je... To vybuchuje. Neboj, Rošťáku. To možná hraje líp jak Siri a Kary. Útoč, pojď! Už jsou tu oba. Už se zabíjí. Ale ne. Umřel jsem, potvůrko. Musíme se ubránit, tak jsme zase v konci. Ale ne, tohle nám vůbec nevyšlo. Potvůrko, to jsme fakt nezvládli. Takže zkusíme to ještě jednou. Tentokrát tohle je moc Lucky bloky. Potvůrko, vidíš, co máme na sobě? To bude nějaký andělský páně. Ale ne, už je tady. Ne, spadl jsem. Ne, Potvůrko, utíká, bojí se nás. Potvůrko, všiml jsi tady tyhle krásné mapy. Taková japonská. To sice se mi vážně líbí. Ale teďka musíme dávat pozor, ať zase neprohrajem. Rošťáku, pozor, jde na nás. To je nějaký fakt zase další pro player. Rošťáku, jdu za ním. Zamátím, Potvůrko, spadl, Potvůrko. Skvěle, Rošťáku, to se ti vážně povedlo. Nakupíme si ty nejlepší věci a jdeme za nima. Ale ne, vrátil se zpět. Musíme se zbránit, Potvůrko. Jo, spadl znova. Já jsem připraven na to na ně zaútočit. Ne, tak to bude možné. Musím si koupit ještě brnění a můžeme na to. Tak jo, Rošťáku, kupuju si brnění a můžeme jít na to. Let's go! Musíme jít a hlavně dávat pozor, ať znovu nespadneme. Jdeme na ně zaútočit, Potvůrko, pojď! Rošťáku, jsem u nich! Jdeme na ně, Potvůrko, zabij ho! Jo, je mrtvej, kopej! Zničím tu postel, já tě tady mezi tím zachráním. Ale ne. Je vážně silnej. Jo, kopej! Umřel jsem, Potvůrko. Ale ne. Ne, spadl jsem, ale jo. Rozbil jsem jim plating. Nevím, co to znamená, ale rozhodně jsem jim to aspoň nějak poškodil. Potvůrko, připravuju se na nějakou pistolí. Jestli jsem dělal správně. Musíme jít. Mají sekerku. Na můj naštěstí nemá. Jeden je mrtvý. Ne, zase ještě ten druhý je ještě naživu. Ten ještě žije, ale nevadí, fakt jsem se snažil. Nevadí, Rošťáku, už je skoro máme. Už jenom kousek a jsou mrtví. Co to zase bylo? Rošťáku, viděl jsi to? Ten umí stavět úplně jako prohráč. Už jde za náma. Musíme se ho zbavit, co je nejdřív, to jenom jde. Mám nějaký critical error přes celý obličej. Co se to děje? Dobře, ale teďka musíme jít za nimi. Docela nás tady uvěznili. Tak jo. Já jsem spadl, Potvůrko, protože neumím stavět. To nevadí. Mají skoro po posteli. Ale ne, jsou na mě dva. To nejde. Neboj, Potvůrko, teď na ně půjdeme spolu a dokážeme je zničit společně. Bacha, už jeden jde. Už nám k nám Já jsem zase spadl, Potvůrko, sakra. Ne, už je u naší postele. On tam bydlí v té postele očividně, nebo co dělá tam? Dobrý, je mrtvý. Jo, co naše postel, jak je na tom? Vypadá ještě v pořádku, nevypadá zničeně. To je dobře, Rošťáku, musíme ji pořádně zastavit. Dělám, co můžu, tak snad to dneska vyjde. My jdeme jedině vyhrát tuto. Přesně tak, Rošťáku, to vůbec nekecáš. Musíme běžet, on o nás neví, bude to takový překvápko.
Chtělo by to nazbírat nějaký ty lucky bloky. Třeba by nás spadlo z toho něco velmi dobrého. Pojď do něj! Já jsem s ním postaral o tu postel? Ne, sakra, výborně, padám! Ale ne, znova. Rošťáku, myslím, že tu máme problém. Ale To mi ani neříkej. právě vykopal lucky block a spadla mu z toho nějaká zlatá kuše. Ale ne, To má... to je zipline. Taky mu z toho mohl spadnout klidně nějaký brainrot. Co tak já vím, klidně i 6-7. To máš pravdu, podpůrko. To máš fakt velkou pravdu. Už jdou sem znova a mají nějaký pogosty. Já se můžu snad z tohle úplně zvajcnout. Oni skáčou strašně vysoko, Rošťáku, co máme dělat? Ale dali nám sem jet. To není. Bacha, musíme ubránit naší postel. Oni mají On balónky. lítá. Já budu bránit naší postel a budu doufat, že je fakt hloupej. Dostává na zadek. Potřebuji rychle zastavit naší postel, jinak dopadneme fakt špatně. Já už na tom dělám, Rošťáku. A Ty mi čteš myšlenky. docela se mi to i daří. Jsem rád, že tě mám jako teammate. Jak by to mohlo dopadnout velmi špatně. To je pravda, Rošťáku, ale nevím, na jak dlouho nám to vydrží. Na ně! Tenhle na to nedočítal, tady Jo, má málo hápek. je po něm. Tak ten je nějaký strašně OP. To je fakt dobrý, ten se ho žádal 6-7 potion, někdo takhle OP nebyl. Řekl bych to samé. Už je tady znova. Hodil po mně slepici, nevím, co to má značit. Ale ne, já spadl. On je fakt nějaký OP, umřel jsem taky. Chtěl by to už se respawnout. Mám takový pocit, že naše postel už je zničená. Jak to? Však já jsem si to ani nevšiml. To není možný. No nic, Rošťáku, tak to zkusíme ještě jednou a naposled. Tak jo, doufám, že se nám to tentokrát vyjde. Tak jo, Rošťáku, jdeme na to ještě jednou a naposled. Tentokrát už to musíme zvládnout. To máš pravdu, podpůrku, ale všiml jsi, že je to docela strašidelná mapa? Jo, máš pravdu, toto je zatím snad nejvíc halloweenská mapa, kterou jsme dneska hráli. Fakt se bojím, nebudu tě lhát. Tak jo. Vezmu si ještě... Ale ne, Rošťáku už se staví k nám. To snad není možný tohle, musíme rychle zastavit naší postel, aby jsme se měli jak ubránit. Neboj, Rošťáku, já tu postavu jen tak nevydám. Jdu za nimi. Já se bojím. Nasekej, Ne. nasekej! Dobrý, Doufám, spadli že jsme se mnou. společně. Jestli to chápu správně, tak ještě 2 minuty máme armor na naší posteli, takže nám ještě 2 minuty zničit nemůžou. Teď si musíme dávat bacha, máme 2 minuty na to se zachránit. Už jsou tu u mě. Rošťáku, musíš mi okamžitě pomoct, já to sám nedám. Už je tu i ten druhý. Pojď, Rošťáku. Haha, Rošťák je přímo nahání. Kde ses naučil tak stavět? Koukal jsem se na to, jak to dělají tyhle propléři. Hned mi to docvaklo, jak se to dělá. To budou snad hackři, koukej na ně. Sakra, se spadnul. Ale ne. Měl jsem 67 životů, to možná bude ten 6-7 curse. 6-7. Tak jo, zastavíme to. Co se Ale- děje? Mám critical error po celým obrazovce. To jsme dva. Ale ne, už jdou za náma. Jo, Dobře, schodil ty jsem Patulko, ho. viděl jsem to. Ty budeš možná taky jeden z těch proplayerů, jak tady s náma hrajou. Jo, už to začínám trošku cítit. Bacha, Patulko, už jdou za náma znova. Ale ne, zase mě schodili. Dostává na zadek. Utíká, bojí se nás. Koupil jsem si TNT a až už budu moc, tak je půjdu takhle zničit. Je mrtvý, Patulko, je mrtvý. Hezky, Rošťáku, viděl jsem to. Hodil jsem tam, tak. Já jsem odletěl, sakra. Ale ne. A trefil jsem je tam TNTčkem. Snažím se je hitovat. Jeden z nich má strašně málo životů. Skáče nahoru, já běžím za ním. Nějaký bílí pánové nám jdou pomoct. Hituju ho. On Já má ničím tu balónky a postel. letí pryč. Zničím postel, zničil jsem postel. Někoho jsem zabil. Dobře ty, postel už je dole. Oranžoví už se nemůžou respawnout. Jsem skoro mrtvý, ale ne. Někdo nám zničil postel. Já jsem už mrtvý. Jdu ho zabít za to. To máš za to, že nám ničíš postel. Je mrtvej. Hezky, To máš za to, Rošťáku. že nám zničil postel. Kriste, pane, tohle je vážně napínavý. Jdu na něj. To je nějaký boss fight, sakra. Pojď.
Jo, Dobrý, spadnu. povedlo se ti to. Ještě jeden. Ne, sakra. Ale ne, to byl 6-7 Mango Blood. Sakryš. Potvůrko. Myslím, že dneska už na to nemám ani já sílu. Nevadí. Tak jo, rošťáku, dneska to bylo vážně šílený. Příště nám to půjde určitě mnohem víc. Napište nám do komentářů, jestli slavíte Halloween a jestli víte, jak se zlepšit v této hře. Ale budeme potřebovat alespoň 100 lajků, abychom si mohli pořídit lepší vybavení a být jako ti nejlepší prohráči. To máš pravdu, rošťáku. Dejte like a odběr, pokud chcete další šílená videa. Lajkujte 6-7 Mango Master a čau. Jo, čau.